Tady máme další případ toho seknutí. Swipenutí nefunguje. Jak to reaguje ta hra? Co to má dělat? Když... Třeba tady prostě to nejde lajkovat. No, tady to nejde lajkovat. Prostě nic to nedělá. Tak, ukaž. Ani si data nebo že Ani, ano, něco, ani z vrchu prostě, nejde prostě swipeovat ty notifikace. Prostě nic. Tak, vypni to. Vypni to. Zapni. Tak. A počkej, já udělám heslo. Počkej, ne. Prostě udělej to na face. Tak. No a teďka Pořád nic? pořád nic. Pořád zase nic. Už to jde? Ne, nejde. Už to jde. A swipeování? Nic. Taky Počkej. nejde. Zase. No. Pořád nic. Tak udělej to několikrát, ať to nemáme dlouhé video. A reaguje to v té základní obrazovce? Ne, poprvé ne. Třeba teďka taky ne. Tak to vypni. Slide to power down. To nejde, aby se seklo, takže jako... Takže my nemůžeme ani vypnout ten mobil. Cancel. Teď už nereaguje ani tohle vypnutí, takže já jdu na obě dvě tlačítka, snad to bude fungovat, nevím jak to je na té iPhone 11 to funguje. No, nefunguje. Já to zvuky screenshotu. Jo, ty to dělal zvuk screenshotu. Takže jako tlačítka fungují. Tak, ty to začal nějak reagovat. Je mi to... No ale ty jsi mohl zadat ten passcode, ty jsi to tam cokal. Děj se, ty to reaguje. Vidíš to? A tady to A pořád tady- nereaguje. A tady to pořád nereaguje. No já tam chci vidět prostě, že to máme poslední verzi iOS, takže jak video jde dál. To je dobré. Já zkusím reset, jestli to budou všechny 3 tlačítka. Hele, teď se mi to povedlo vypnout, super. Tak to zase Po ne. haluzi, mačkal jsem všechny 3 tlačítka, tak teď to zase zapneme. A podíváme se, co je tam že tam je poslední 18.3.1 iOS. No, to je jako úplně hrůza. A podíváme se na číslo toho modelu, aby jsme viděli, že to je on. Jak se to zapíná? Už to jede, tak. Tak, Dani, naloguj si tam. To musíš IDčkem. Já to nemyslel. Čekaj, to ve filmu bokem. Tak, Tak, dobré. settings. Prostě dej settings. Já dávám. General, about. Takže No, ne, nevíš. 18.3.1. A tady je ten model number, To jsou serial nějaké number. údaje. Jo. Takže za nás ten mobil je dost nepoužitelný. To se sekne takovým způsobem, že jak jste viděli, to nejde ani prostě skoro vypnout nebo nějak pořešit.